Ahoj, vítejte u dalšího naučného videa, ve kterém se jen zprostě nadává, nikdo se vlastně vůbec nic nedozví a navíc se tu ještě nehorázně lže. V minulém díle se zmateně blekotalo o takzvaných souhvězdích, což jsou v podstatě jakési fantazie, které nám pomáhají orientovat se na obloze. Dneska budeme ještě zmateněji pindat o takzvaných znameních zvědokruhu, což jsou v podstatě jakési fantazie, které nám... No, to se těžko vysvětluje. Možná by bylo dobré začít tím, jak ty znamení vznikly. Dobrá otázka. Já ale radši popíšu, jak nevznikl. Popíšu historii tak, že to bude skoro lež, ale za to lež, která se hodně dobře vysvětluje. Jako ve škole. Ale ještě předtím se podívejme na oběh naší Země kolem Slunce z trochu širší perspektivy. Takovéhle zobrazení pohybu těles naší sluneční soustavy asi nikoho nepřekvapí. Koukáme se zde na planety, zatímco Slunce nám stojí na místě. Slunce se ve skutečnosti řídí obrovskou rychlostí s celou naší sluneční soustavou kolem jádra naší galaxie a naše galaxie se zase pohybuje vůči jiným galaxiím, ale z pohledu samotného Slunce stojí ono Slunce na místě a planety kolem něj obíhají. Jenže podobně se nám zas tady na Zemi zdá, že my stojíme na místě a všechno obíhá kolem nás. Odstraníme teď orbity a jen se dívejme, co nám dělá Slunce během roku, když bychom se na něho dívali z oběžné dráhy naší Země. Za Sluncem vidíme v pozadí hvězdy. Očima ale jen tak nepoznáme, že ty hvězdy jsou vlastně mnohem, mnohem dál a tak se nám zdá, že se Slunce pohybuje mezi hvězdama. Toto bychom tedy viděli z oběžné dráhy naší Země. Ale jak tyto pohyby vnímali tady na Zemi lidé v minulosti? Představme si, že je rok 1 našeho letopočtu, tedy rok, kdy se narodil Lucius Gallio, římský prokonzul. A řekněme, že je třeba 1. ledna, poledne. Pokud by bylo jasno a koukali bychom se tou dobou na Slunce, viděli bychom to samé, co dneska. Ale pokud by nějakým zázrakem zmizela atmosféra, ve které se rozptylují sluneční paprsky, tak bychom velmi rychle zemřeli. Ale pokud bychom nějakým zázrakem nezemřeli, pak bychom viděli Slunce mezi dalšíma hvězdama. Možná je to překvapivé, ale i když ve dne hvězdy nevidíme, tak oni tam pořád jsou. O tom se můžeme ostatně přesvědčit třeba při zatmění Slunce. 1. ledna roku 1 bychom viděli Slunce mezi hvězdami, které tvoří souhvězdí Kozoroha. Každý další den se pak Slunce posune přibližně o jeden stupeň, tedy o dva své průměry, doleva mezi hvězdama. V únoru už bude ve Vodnářovi, pak v Rybách a na jaře v Beranovi. Přesná dráha Slunce mezi hvězdami, tahle červená čára, se nazývá ekliptika a souhvězdím, kterými ekliptika prochází, se někdy říká ekliptikální nebo zvířetníková souhvězdí. Protože planety naší sluneční soustavy, včetně Země, obíhají kolem Slunce přibližně v rovině, najdeme na obloze všechny planety vždycky někde poblíž ekliptiky. Takovéto astronomické znalosti získala helénská kultura od Chaldejců, Babyloniánů i Egypťanů, zkompilovala je a dál je rozvíjela. Ve 2. století našeho letopočtu jeden z nejvýznamnějších astronomů, kompilátorů i pozorovatelů, Claudius Ptolemaios, sepsal jednu ryze astronomickou a taky jednu ryze astrologickou publikaci, které známe nejčastěji pod názvy Almagest a Tetrabiblios. Tyto knihy byly pak celý středověk jakousi biblí tehdejšího hvězdářství.
Podle těchto knih si evropští hvězdáři rozdělili ekliptiku rovnoměrně na 12 stejných dílů. Rozdělili tedy jednak dráhu slunce mezi hvězdama, ale tím také rok do 12 částí, kterým začali říkat znamení, a tato znamení byla pojmenována po souhvězdích, která se v té době na ekliptice zhruba nacházela. Dělení ekliptiky začínalo vždycky v místě, kde bylo slunce přítomno během jarní rovnodennosti. Tomuto místu se říká jarní bod. Jarní bod je jednak místo, kde se s ekliptikou protíná rovník, a zároveň je to místo, kde podle starých hvězdopravců má začínat znamení Berana. Zkrátka jarním bodem začal Beran a po 12 tohoto kruhu, tedy po 30 stupních, začalo znamení Býka a tak dál. Ovšem dnes, v roce 2014, začíná takzvané znamení Berana rovněž v jarním bodu, jenomže jarní bod se už dávno posunul do souhvězdí Ryb a zanedlouho bude v souhvězdí Vodnáře. Pokud jste někdy slyšeli nějaké postmoderní New Age blábolení o věku Ryb a věku Vodnáře, pak vězte, že to souvisí právě s tímhle. Jak to souvisí? Proč se vlastně ten jarní bod posouvá? A jak vůbec mohli lidé v minulosti zjistit, kde přesně se nachází to slunce mezi těma hvězdama, když ty hvězdy neviděli? To všechno se dozvíte v dalších dílech tohoto pseudopořadu. No a nebo taky kdekoliv jinde, že? Na internetu, na hvězdárně, ve škole. No, tam asi ne. Taky si řekneme, co je zač ono záhadné 13. ekliptikální souhvězdí Haronoš a jak souvisí s hermetickou tradicí nebo starověkou i novověkou medicínou. Díky za sledování a mějte se.